Já se nekonvejku s krakinama. Samozřejmě ultimatně zamotaný vodítko. Ano, zamotaný. Snažím se dostat na dolínu dole. Možná mi to chviličku zabere. Nicméně, aspoň třeba možná si někdo všimne, že vysílám. Vysílání je neplánovaný. Prostě jako jsem si řekla, že to bude dobrý nápad. Jsme venku na Vltavský v parčíku, takže samozřejmě strašně moc houkaček, sirén po okolí, jako klasicky v Holešovicích každý den, každou hodinu, každou noc, prostě pořád. Tak moje krakiny asi znáte všichni, tohle je Leošek, ano Leošek, tohle je Elínka a tady vzadu Matísek. Leošek je hrozně kontaktní, hlavně ukecený. Tady Matísek, Matíček, tak a naše modelína už má na sobě šáteček, seš v závěru kamu. Přijde potom na tam. Náš nový šáteček, který budeme rozdávat na Seči v sobotu nebo za hlavním programem, a to je tombola, kde se vybírají pomocí tombolových lístků příspěvky na 3 seniory. Je to už po několikátý, je to super a my moc rádi samozřejmě nejenom přispějeme, ale i dáváme právě dary různý. Šátečky už byly s pejskama a byly na zavazování. Šáteček na zavázání pro pejsky je samozřejmě fajn. Tak pojď. No, trošičku si no, šáteček vezmete, pejskovi nemusíte nic měřit, zavážete, většinou si dá na mašičku, nemusíte to utahovat, nemusíte to jako řešit, že už chcete, prostě to dáte na volno. Ale co se prostě děje, je to, že i když to uvážete, tak sice šáteček na pejskovi jako se může protáčet, jo, většinou má šlubky vepředu, šáteček není vidět, ale děkuji, ano, výborně. Většinou se stane to, že ty mašličky povolej při nějakých psích hrách a šáteček se uvolní a je ztracen. A paníček si toho ani nemusí všimnout. Tak jsem udělala šátečky jiné. Tak, hrozný tady tak. Chamrať, pohybliva. Tak, šátečky máme tentokrát, že máme cíp, trojúhelníček, který je rovnou i jakoby na gumičku, tudíž krásně, když se teda jako chce, jenom přetáhneme, tenhle je pro větší pejsky, nasadíme a víc se nemusíme starat. Tím, že je to pro větší pejsky, tak to blanda, ale Elinka má pro malé pejsky, tím pádem jí to krásně drží a není problém, že by se šáteček ztratil. Jo? Vidíte, že opravdu tam dám celou ruku, je to opravdu pro velký pejsky. A máme tady nesahat. Tak, ano, nesahat. Potom nezlobím, testuji hranice. Jsou na žluté barvě, protože žlutá je označení u psů, že se něco děje s tím psem, že to něco třeba není v pořádku, nebo že je to v zácviku, nebo že je to hádací scéna. A je to prostě výstražná barva pro okolí, že má zbystřit, má jít dál od pejska, vůbec si ho nevšímat, nesahat na něj. Může tam být právě nějaký takovýhle oznámení, nebo nemusí, to záleží, co si zrovna vyberete. Já bych si tady s dovolením vzala ten šáteček, ano, děkuji. Mám pro velký pejsky i hárám. To vám dvakrát. Toho není nikdy dost. Ano, taky tě milujeme. Hárám v malém provedení. Bojím se, to by měl tady náš. Bojím se. Tady je malé provedení, nesahat, jo, a malé provedení krásně sedí na tady ty menší pejsky. Tím, že je tam guma, takže je to prostě furt jako na volno, ale zároveň to prostě ho neškrtí, nepadá, nestrácí se a jednoduše se to i sundá, když se teda pejsek zrovna trošku nevzpouzí. Další máme, bojím se, pro malý pejsky. Tady, nezlobím, testuji hranice. To je pro takový ty štěkací pejsky. Nepůjdeš za ní. Ještě jednou, bojím se, pro malý pejsky. Ano. Stylovka bez chlupu. Velký růžovej, nepůjdeš za tou Elínou. Ne. Módní ikona na 4 packách. Opět velký růžovej s fialovým písmem. Tak. Děláte modelky. Tak modelkujte. No? Ty hormony. Ale musíš se mi potom válet? Jo? Musíš? No ještě jsi čistý. To.
Máme tady Něžnou lásku. To je v modrém provedení, nebo teda tyrkysové, to není modrá jako modrá, jo, prostě je to tyrkysové. Malá terapie na 4 packách. Malý, tady velím já. Malý šáteček, jsem princezna, štěk. Potom takový oblíbený u pejskařů, co mají teriéry. ADHD teriér. Hele, super. Miláček paničky, růžovým s fialovým písmem. Další ADHD teriér, malý šáteček. Napchý ten zadek, zlobíš. Z cesty prochází hvězda. No ano, já tady potřebuju ty ručičky volný, prosím tebe, ano. Velmi impozantní pes, neboli VIP. Opět ADHD teriér, tentokrát modré, malé. Máme to jak pro holky, tak pro klubky. Starý, kde pak legendární. Další ADHD modrý teriér. Miláček pánička. Zase malý šáteček modrý barvy. Další tady máme King na 4 packách. Malý, modrý. Adrenalin v každé pacce. Tam pejsek, jo? Ano, je tam pejsek. Ochránce smečky, to je taky tady pan Bojím se, je i ochránce smečky zároveň. Malej, modrej. No je pořád, je tam nějaký pejsek. No, je tam pejsek. Tak asi budeme pokračovat. Máme tady za další VIP, velmi impozantní pes, tentokrát velké provedení, růžový šáteček. A vidíte, že musím trošičku naplnout ty prsty, aby opravdu jsem to pokryla. Takže jako nebojte se, dostanete možnost samozřejmě výběru, tomu se ještě dostaneme. Další ADHD teriér, růžový šáteček s pencilním písmem. Jsem něžný slon. Čas máme takový pejský, jsou takový malý něžný sloní, že? A ještě tady máme jeden růžový. Nevadí ti, jo, nevadí. Nepřekážím ti. Královna psího parku. Tak a teď máme tady poslední ty modrý. Trpím selektivní hluchotou. Velký modrý šátek, až mi spadnou z ruky. Toto bych měla udělat asi taky víc. To je oblíbený u pejskařů. Že pejsek prostě trpí selektivní hluchotou. Pro naše naháče klasicky stylovka bez chlupu. Ty prostě chceš sedět tady, dobře, tak seděla, nech Elinku na pokoji, ano. A prosila bych tedy šátky, ano, děkuji. Řekla jsem nechy. Nachybaj. ADHD velký. Taky neštěkám, diskutuji, asi velmi oblíbený u pejskařů. Hlavně tady ten pán, ten je hrozně ukecanej, že? Dneska je tady víme, že potichu, to teda jako klobouk dolů, pane. Ještě mám 2, jo? Ano, Usinka, výborně, děkuji. Super. Ten šátek sedí přímo tady na tady toho pána, ale je udělaný na modrým, velkým, takže určitě není pro něho, bude pro někoho jiného. Mám napoleonský komplex. Že? Malej, ukřičenej, ukecanej a na všichni si troufne. A poslední další modrý ADHD teriér. Tak, vidíte, že jich není úplně mnoho, nevím, jestli se dostane na všechny účastníky, na všechny pejsky. Nicméně plán je takový, že aby si mohl každý vybrat ten vtipnej hláškový šátek nebo ten žlutý nějaký, co je jako upozorňující, tak je potřeba, aby prostě si mohli jakoby říct, jak si tu ten, že jo, a ne prostě, že jako tombola číslo 1, 2, 3, 4, 5 vyhrává tady ten pán a pán došel a tady dostaneš tenhle šátek, který je třeba ADHD teriér a ten člověk dotyčný nemá teriéra, že jo, má třeba čínského kukulatýho naháče, co s teriérem nemá vůbec nic společného. Tím pádem se vymyslá tak, že bude kupon, který vlastně jakoby dostane, buď to jakoby ten v té výherce v tombole, nebo jestli je rozdáme ještě před tombolou, to se ještě musím se Renatkou domluvit, jak to uděláme. Nicméně, že mám nachystaný kupony a vlastně na ten kupon vy jakoby potom tam přijdete a řeknete, já kupon, vyměním ho za ten šáteček. A řeknu, jasně, super, a tadyhle z tohle je na vícce, tak si vyberte, který chcete a je to jeden kupon, jeden šátek. Což samozřejmě bych byla nerada, aby jeden člověk dostal 5 kuponů a měl 5 šátků, takže právě proto přemýšlím, jestli to dá do té tomboly, nebo to rozdat nějak, jakoby, kdo bude chtít samozřejmě, jakoby před tou tombolou nebo po té právě tombole, aby vlastně jakoby, to bylo tak nějak férový pro všechny. Říkám, asi nepokryju všechny účastníky, protože každý rok je tam jiný samozřejmě počet účastníků, každý rok je tam prostě jiný sortiment pejsků, jiná sorta lidí, takže uvidíme. Je to limitka pro tu seč, na kterou teď jedeme o víkendu, se na to moc těšíme, hlavně tady pan Kachna, že jo, ten zase bude plavat. Linka možná pojede zase na paddleboardu, co? Ano. No a jak říkám, doufám, že se vám to bude líbit, jak nám.
Doufám, že se tam všichni potkáme a uvidíme. A moc se na vás těším. Tak se mějte. Ahoj!